cabin. Like cigarettes and beer. I said our love is just a habit. Konečně jsi tady. Proč jsi po mně chtěl ty lidi? Mám zájem o jednu zlatou sošku. Pár typů bych měl. Tady jsou. Tohle je Don, zkušený řidič. Je na něj spoleh. To je Eddie. Má nejrychlejší pracky ve městě. Už jsi s ním někdy dělal? Jo, maká pro mě maká. To je dobře. Tohle je Susan. Pod ty je vyhlášený pátrání. Tu nemůžem použít. Tohle je Gazman. Probourá se všude. Catherine. Tu znám. S tou jsem pracoval v Mexiku. Máš tam ještě někoho? Ještě tu mám Jacka, bývalej Marina. Není to ten pavoučí muž? Přesně tak, to je on. Dobrý, to by mělo stačit. Thank you.
Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na slavnostním předávání prestižních cen Oscar. Thank you.